Ty furt točí? Točí to a jsem tam. Cože? Jsem tam. Nice. Co to? Je to prdel. Brie. Tak a jedem. Marie a Jana, yeah, yeah, yeah. Okay, that's motherfucking Ivan. Marie a Jana, obě jsou krásné. To je kdo ten člověk. To pí... Tak a jdem. Ming, ming, ming. Hej, přede mě, ať mám content. Když to jede, vole. Teď ho dojedem. Opět se nechtět. Ne? Máš smůlu, no. Tady je vlak. Vlak nejde, dobrý. Lol. Tady to krosnem. Ale užívám si to zatím teda. Dokud se nerozjebe GoPro, tak je to v pohodě. Rozjebe se GoPro jenom v tu chvíli. Co mi tak čumíš? Rozjebe se GoPro v tu chvíli. Lečí já budu píča, která to bude mít uvolněný. Už teďka to je uvolněnější, nějaký divný. Tak tady si jdeme kopeček a jsme u kozla. No a já mám takový pocit, že asi mám vypínat GoPro teďka už, co? Ale kočky. Tak. To je debil. Co jsi tam rozmrdal? Ty píjo. Ty jsi kokovou rozmrdá radiátor. Tady je ten slavný reprák. Krásný, co? Ty píče, tohle jsem včera viděl na Discordu. To je mega nice, kámo. Tady jsou kočky. Ahoj. Čau pes, čau pes. A čau ty píčo, nazar. Ty píčo, počkej, podíváme se, jak vypadám. Kamo, já vypadám hrozně. Ty píčo. No. Tady podívám se, já kozel. Kozle? Aha, on nenahaj zvukat nic, škoda. Jdeme ukázat kočky. Pes. Čau pes. Čau. Čau pes.